Přátelé, doufám, že jste se nelekli. Tohle je stále můj manžel, i když vypadá jako miminko. Ano. A sedí s ním tedy a tedy a je přikrytý plédem a má úžasnou čepičku. A to všechno vytvořil náš dnešní host a tím je paní Helena Sprkovská. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak já musím říct, že skutečně v těch vašich výtvorech, jednak se vracím teda do dětství tady s pomocí vašich krásných plyšáků, ale musím říct, že třeba tady ta deka, kterou jsem přikrytý, je úžasně lehká. A krásně hřeje. Můžete mi říct, co to je za materiál? Tak tohle je materiál polyester. Je to vlna, kterou sem dovážejí z Turecka. A můžu vám říct, že opravdu je teplá, lehká, hřejivá. Mm-hmm. A dá se používat i v létě. A vy z toho vyrábíte teda, kromě dek a tady těch úžasných medvídků, i čepičky, což je vidět tady i u mě na hlavě, polštářky, všechno ještě. Tak rukavičky, takový malý kozačky z toho děláme miminkům. A dá se z toho udělat úplně všechno. Polštářky, které tady vidíte za námi. Máte na sobě i svetr z toho? No, to je trošku jiná vlna. Je to taky polyester, taky odtamtud z toho Turecka. Je akorát o něco tenčí, protože tady je chlup kolem dokola. A na vlně, co mám na svetru, tam je chlup jenom z jedné strany. Aha. Jestli se použije zvnějšku nebo zvnitřku, to záleží? To je jedno. Ono, jak tím háčkem jedete, tak ono to prostě udělá ten vzor a to je úplně jedno. Ono možná snad je důležité říct, že vlastně polyester je materiál, který je vlastně doporučován alergikům. Takže i ta deka, i ty polštářky vlastně jsou vhodné pro alergiky. Ano, ty jsou taky vhodné pro alergiky. A hlavně, co je důležité tady u tohohle materiálu, že jsem vyzkoušela to hodit do pračky a dá se to vyprát na 30 stupňů na ruční program a nic se tomu nestane. A můžete i ty medvědy vyprat i s tou náplní. I s tím vnitřkem, to jsem se chtěla zeptat. Čím je to vycpáno? Je to vlastně baterii. Jakoby kuličky pes, je to taky pro ty alergické děti, takže se to dá vlastně použít. Na ledascos. A děláte ještě nějaké jiné hračky nebo jenom medvídci? Tak já osobně jiné hračky teď nedělám. Některé tyhle medvědy dokonce už dělala moje kamarádka, protože už to nestíhám, ale dají se z toho dělat opravdu různé hračky. Já teď třeba na Vánoce budu dělat svým vnoučatům takhle velký černý kosatky. Kosatky? To je teď zase v módě. Vily se vrací, jo? Vily se vrací. No tak a to byste teda možná mohla zvládnout pro mě i delfína. To se potom domluvíme. Já mám zase rád delfíny. Ale tedy taky hezký. No, už jsme se tady spolu zkamarádili a už tady byl s náma i v předchozích vstupech, protože skutečně jako takhle, přátelé, to nemůžete vidět, ale na omak je to skutečně úplně na usnutí. Halenko, co vás přivedlo k tomu tvořit deky a ty hračky? Já vám to řeknu asi takhle. Kdysi, když jsme byli o 20 let mladší, tak vlastně všechny maminy pletly, háčkovaly na své děti, protože tady nic nebylo. Ano. Ne všechno šlo koupit. 20 let se nedělo nic a po 20 letech, když jsem šla do důchodu, tak jsem si řekla, že zkusím něco zase, protože to velice uklidňuje nervy, to háčkování, to pletení. A začala jsem z téhle vlny tvořit, no a se mi to tak zalíbilo, že dneska jsem tomu propadla opravdu háčku všude. Dobře, a takže to je všecko háčkované? Já teda vyloženě háčkuju. Umím plíct taky, ale já mám nejradši háčkování. Já jsem teda, se přiznám, jako hodně, hodně malý kluk v rámci nějakých těch domácích pracovních činností. Ručprčky se tomu říkali. Ruční práce. Tak jsme se teda zkoušeli krom jiného i jako učit háčkovat. Už jsem to zapomněl samozřejmě. Ale existuje několik druhů, jak se to proplejtání, že jo? Určitě. Jsou různé vzory. Jak to kombinujete, nebo používáte na nějaký... základ je řetízek. Ano, ten Michel. A do toho řetízku tvoříte různé vzorky, ale používá se tam vlastně krátký sloupek, polosloupek a dlouhý sloupek. A co už pak tvoříte ty vzory. Je to jednoduché. Zajdi si na kurz, jo? Ano, asi si zajdu na kurz a udělám ti šálu třeba. Paní Helenko, kde všude vás mohou naši diváci nalézt a koupit si třeba tyhle ty krásné věci, které tvoříte? Tak třeba na Facebooku, kde jsem pod svým jménem. Helena Sprkovská. Helena Sprkovská. Webové stránky, oblečení pomlčka Duffy. Ano, .cz. S Y-onem. Duff, a jedno F. No, ano. Takže oblečení pomlčka Duffy.cz.
Potom můžou na mail helena.smrkovská@seznam.cz anebo i na telefonu, to taky 603 829 121. Mari, uděláš si tečku dneska? Teda vám chci poděkovat za to, že jste nám tohleto všechno přinesla, protože já už vím, co si letos budu přát k Vánocům. Ne. Ano. Já už mám vybráno jeden jediný vánoční dáreček. Tenhle stačí. Ten tedík. No, tedíček. Takže moc krát díky i samozřejmě za inspiraci a za to, že jste nám připomněla, že háčkování se, řekněme, vrací do módy, protože dneska je trend dovážet všechno z Číny a trošku se opomíjí ručně vyráběné věci, takže jsme rádi, že... Možná, že byste se divil, ale v dnešní době je strašně moc mladých žen i těch starších, jako jsem já, kteří začali znovu háčkovat a plít. Zaplať pambu. Je jich opravdu mnoho už. No, to jsme rádi, ať se vaše členská základna rozrůstá. Já si myslím, že se třeba rozroste i o Marka, když se tak zajímám, že o ty řetízky a už to tady studuju, ty uzlíčky, no, jestli bych to zvládnul, asi se stavím na kurz teda, no. Ať furt jenom netluču kladívkem do hřebíčku, ale trošku i něco jemnějšího. Máme tam i muše. Opravdu? Ano, máme. No, tak aspoň nebudu sám. Přijdem a pak si uděláme něco tady s tou bambulkou. To mi řekněte ještě, z čeho to je tohleto? To jsou vlastně bambulky buď z lišky, anebo z mývalů. Mývám ty bambulky. A ty bambulky jsou vlastně připnuté sponou. Takže se dají odendát a může se čepice vyprat a zase se nasadí bambulka. Nudíte se, kupte si medvídka mývala a pak z něj budete mít čepičku. Tak vážení přátelé, určitě si myslím, že tohle jako inspirace na Vánoce stojí za to a měli byste navštívit tady stránky našeho dnešního hosta. Moc krát děkujeme za návštěvu, mějte se pěkně. Já děkuji a nashledanou. Nashledanou. Loučí se s vámi Helena Smrkovská, Tedík, Marek a Gáby. Hezký den.